moj barba ne ali črna. Sof, ej, ej, ej. Dievča a rap, prečo? Protože je to něco, v čem můžu vyjádřit své pocity a i když možná vypadám jako nějak milé a tak, ale jakože jsem stylný člověk a jsem občas i drzá a tím prostě já to jakoby nějak ty emoce dám do toho. Že ty vlastně tak klámeš tělom, protože něžně působiaca blondinka s dlhými vlasmi. Jo, přesně, jakože ono, ono hodně záleží na tom, jaký ten člověk je uvnitř a i když prostě bych měla černý vlasy, tak furt bych dělala rap a vůbec jako to nejde, nevím, prostě to je takový jakože vnitřní pocit a něco jako pop nebo takový to jako house, to mě úplně asi netáhne. Ako si s tím začala? Bylo to tak, že jednoho dňa si se zobudila a povedala si si, že budem rapovat? Já už od hrozně dávna, asi třeba 5 let v kuse, tak poslouchám různý rapery, jako i z zahraničí, ruský, americký, furt úplně všechny. A mně to přišlo tak strašně dobrý, že prostě oni tu hudbu, jakoby oni prostě čtou ty texty do té hudby, když je to hudba a ty by to jsou lepší třeba než nějaký jako popový a tak. Takže jsem si řekla, že prostě jednou chci být rapperka, i když to znělo jako bláznivě a říkala jsem si jako nějaká blbostná. Ale potom jsem prostě přešla na ten zpěv a pak jsem si koupila kytaru a piano a začala jsem nějaký dělat jakoby nějakou tu hudbu, psát texty a pak najednou to šlo nějak samo. Prostě jsem si řekla, že jo, že to budu dělat. A robíš to tak skôr amatérsky, alebo máš nějaké vystoupení už za sebou? No, vystoupení, jakoby, tohle je největší zatím vystoupení. Jinak jsem vystupovala v klubech u kamarádu a tak ve škole, takže takový jako spíš amatérsky. Co ti na to hovorí rodina a kamaráti v škole možno? No, mamka je z toho šťastná, že ona vůbec mě podporuje úplně ve všem, takže je v podstatě jedno, co bych asi dělala. Ale táta, on vždycky byl jako proti nějaký té hudbě, protože on sám je zpěvák a je v tom jakoby talentovaný, takže jako slyší, že tady to dělám špatně. A tím, že není jako ten typ člověka, co by mě dokázal nějak naučit jako učitel, že ne všichni jakoby umějí naučit, tak prostě mi to jako neříká, že bych to měla dělat, ale když už vidí, že jsem měla sem a prostě, že to možná něco jako v sobě mám, tak už mě tam taky podporuje. A ve škole oni jsou šťastní, že mě můžou vždycky jako ty písničky, když vyjdou a přijdu do školy, tak oni furt to jedou. Furt prostě mi to zpívají a já jsem šťastná, že to slyším úplně odšud prostě. Ono, nestretávaš se možno aj s takými predsudkami, presne kvůli tomu, že si baba, že babi nemají čo repovat? Jo, já jsem se i bála, že mi pojedci něco takového řeknou, protože jsem viděla Bokyho, co byl před minulý rok, že asi. A prostě to byl kluk, který repoval. A ono jakoby, je takový spíš jako víc, nevím, jakože už je to takový furt, jakože to vidíme furt, že kluci repou a že holky nevidíme to kolik kluky. A i v nějakých skupinách třeba prostě Milion Plus a takový ty rap skupiny, tak taky, že tam jsou kluci. Takže jakoby, jo, lidi mi to vyčítají, že prostě proč děláš rap, měla bys zpívat normálně pop, prostě co děláš, kam lezeš, ale prostě to je něco, co baví mě, takže to budu dělat, dokud chci. Bokymu sa minulý rok tak podarilo prerazit a dostat se až do vlastně poslední dvojice, že se to může podarit i tento rok? To já doufám, to nikdo nikdy neví, že jo, jako ty reakce porodců nikdy neznáte, ale doufám, že se jim to prostě bude líbit a že si řeknou, že když už jako byl Boky, že jo, tak teď může být holka. Doufám na to.